Krásný den, já vás tady dneska zdravím a nejsem tady dneska sama, ale jsem tu ještě s dalšíma 3 dámama a mám pro vás jenom dobré zprávy a velké dárky. A říkala jsem si, kdy udělat tohleto vysílání než na Valentína a rozdat nějaký dárečky. A v čem to spočívá? Ty dnešní dárky jsou o tom, že vám tyto ženy, které jsou tady se mnou dneska na vysílání, představí svoje kickstartí online kurzy zdarma. Já věřím tomu, že všichni asi víte, co to je Kickstart, ale jenom to rychle připomenu. Kickstart je online intenzivní program, kdy si ty účastníci v tomto programu vytvoří svůj první nebo třeba druhý, třetí online kurz, díky kterému si potom rozjedou svoje online podnikání. A tyto ženy vám dnes přišly nabídnout ty jejich kurzy, které oni si vytvoří, a přišli vás osobně do těch kurzů pozvat. Takže já už se nemůžu dočkat a dávám slovo Katce Mudrové, e-shopové poradkyni, která nás pozve na její kurz. Káťo, na co nás zveš? Díky, zdravím všechny a přeju krásného Valentína. Já vás do svýho kurzu, který je pro začínající e-shopery. Ten kurz jsem navrhla protože jsem vlastně prošla sama tou zkušeností, že jsem si založila e-shop, vůbec jsem nic nevěděla o podnikání, o marketingu, o e-commerce. A 5 let jsem se všechno od nuly učila samostudiem, trvalo mi všechno strašně dlouho. Vždycky jako každý specialista mi řekl jenom dílčí věc, na který mám nějak pracovat, ale chybělo mi něco komplexního. My jsme vlastně i začali si platit reklamy, ale pak jsme zjistili, že nám někde něco uniká úplně na druhé straně, že třeba nemáme správně nastavený SEO a vlastně mi nebyly ani jasný takový ty všechny marketingový pojmy a e-shopový. No a já jsem chtěla vytvořit ten kurz, aby byl zkratkou toho mýho 5letého trápení nebo zdlouhavého samoučení a abych mohla ty lidi vlastně rovnou jim představit ty důležité věci a pomoct je nastavit. Ten kurz budeme ukazovat v ShopTetu, který má free verzi krabicového řešení, tam se jenom nahrajou fotky, nastaví se texty, takže to je jednoduchý i pro úplného začátečníka, ale i v případě toho, že by si někdo chtěl ten e-shop zakládat na jiné platformě, tak ty základní obecné principy bych tam v tom kurzu chtěla ukázat a sdělit, takže je to i pro někoho, kdo nechce ten e-shop ShopTetu. A já jsem viděla na tvojím odkazu, na tvůj kurz, že jsi tam taky zmiňovala o tom, jaký obrat udělala tvoje firma s tvým e-shopem. Jestli bys to s náma mohla pozdílet, protože mně to číslo přišlo úplně obrovský. A říkám si, někdo, kdo dosáhl takových čísel, je opravdově odborník a není to teda tady nějaký žabák začátečník. Takže si myslím, že ty lidi se o tebe mají co učit. Jestli by si s náma pozdílela třeba, jak úspěšný byl tvůj e-shop. No, tak my jsme šli teda úplně od nuly a za relativně krátkou dobu jsme se i museli stát nuceně plátci DPH a dodnes je už ten biznis prostě 6milionový, přestože všechno teda jsem se učila sama. Takže tyjo, gratuluju, neuvěřitelný a myslím si, že máš rozhodně co předat tvojim lidem v kurzu. Tak jo, děkuji moc za představení. Tak, já tady vítám Dominiku Kadeřábkovou, která má svůj kurz, nebo víš co, ty nám to řekni, ty nás pozvi, Domčo. OK, krásný dobrý den a krásného Valentína, ahoj. Moje téma je vizuální coaching a sketchnoting. Mám připraveně, bych vám ukázala, že můžete mít spoustu takových různých barviček
ale v kurzu, který jsem připravila zejména pro lektory, učitele nebo kohokoliv, kdo rád předává znalosti dál, ale může to být pro každého z nás, kdo třeba máme doma i děti a nebo si chceme vyzdobit deník, ale víceméně je to hodně namířený na lektory, protože i já sama učím na vysoké škole, lektoruji, vedu workshopy a metoda sketchnotingu. K ní vám bude stačit jeden obyčejný černý fix a naučím vás kreslit ikony, symboly a propojovat je s textem tak dobře, abyste dokázali podpořit myšlenku a získali si pozornost těch studentů. Ale zároveň, co je na tomto nejlepší a ten největší benefit sketchnotingu spočívá v tom, že funguje na bázi duálního myšlení a tím pádem my dokážeme pracovat se slovama a symbolama a propojit to dohromady a víc si zapamatovat, protože ten obrázek je i rychleji rozpoznatelný, což je 60 000krát rychleji rozpoznáme obrázek od psaného slova, což mě osobně velmi překvapilo. Téhle metodě se věnuju už více než 5 let. Na začátku to vypadalo dost příšerně a nevěděla jsem, jak to zakomponovat do té praxe, protože ono to vypadá velmi složitě a kreslit obrázky je pro některý lidi obrovský, bych řekla, jako blok mají ze škol, který si neseme, protože jsme najednou začali nám známkovat, jestli umíme kreslit dobře nebo špatně, ale ve sketchnotingu je úplně jedno, jak ten obrázek vypadá, protože je to od slova sketch, což je skicovat, kreslit, a notes, to znamená dělat si poznámky. Takže kdybychom to chtěli převízt do nějakého českého ekvivalentu, tak překlad je fakt sketchnoting, tak jak slyšíte, i s G na konci a je to vlastně vizuální poznámkování. A já vám ukážu ve svém kurzu to, jakým způsobem dát trošku možná pryč ty blokátory, začít si prostě čmárat, najít v tom radost, jakým způsobem nastartovat kreativitu a jak to jako využít právě v rámci lektorství, jak udělat vaše flipcharty hezčí nebo výukové materiály a jak si je vlastně připravit jako sám a tím tam získat i třeba pro drobný podnikatele, nebo ne drobný, ale i velký podnikatele, jak vlastně si vytvořit vlastní materiály, ve kterých máte vlastní vizuály a je to prostě vaše. Je to trochu jiný pocit, tak budu moc ráda, když se tam uvidíme. Děkuji moc. Já jsem zrovna nad tím dneska přemýšlela, protože ty říkáš, jakoby, že ten tvůj kurz je primárně pro lektory. A já jsem si dneska říkala, tyjo, ale mně přijde, že ten kurz je naprosto úplně pro každýho, i třeba pro mamky, co jsou doma s dětma a mně to přijde úplně jako fantastické a přijde mi to pro každýho. A pak se mi taky líbí, jak jsi říkala, že u sketchnotingu je super, že my vlastně propojíme to audio a tu vizuální stránku dohromady a že potom mnohem jednodušeji se můžeme učit, protože někteří z nás jsou i víc jako vizuální, že potřebují vidět obrázky, videa, to jsem třeba já, takže mě tady ta metoda přijde naprosto fantastická, když třeba někdo ještě něco vysvětluje a do toho ještě to podkreslí tím obrázkem, jo, ještě to tam nakreslí, tak myslím, že to je jako fakt super, že je jako zapamatovatelný a je to úplně jako super. Jo, Fakt je tomu děkuji. tak. A my jsme všichni vizuální a když se podíváme do historie, tak my jsme jenom fungovali na bázi obrázku. Dřív lidi uměli pár slov a malovali si v jeskyni a tím vznikly první příběhy a ten příběh můžeme dostat tady skrze to na papír a líp se ho pamatovat. Takže jo, nejenom pro tebe, Sandro, i pro ostatní to vizuálno hodně pomáhá chytnout větší sortu lidí a víc jako zaujmout. Super. Díky moc, děkuji za představení tvého kurzu, přeji hodně štěstí a Zuzka Ježková je tady s náma. Tak pojď, Zuzi, pojď nás pozvat do Dobrý den všem, ahoj. tvého kurzu. Ahoj. Tak, můj kurz je pro maminky, který by vlastně udělali pro všechny všechno, pro svoje děti. Jsou velmi obětaví a hodně vyčerpaný. A já sama mám 4 děti a vlastně v určitém bodu jsem si uvědomila, že
mě to vlastně netěší, nebaví, jsem vyčerpaná a ten čas, který by měl být jako nejhezčí čas životní s malými dětmi, takže pro mě je opravdu hodně náročný a těžký a začala jsem hledat cesty, jak to změnit. A ten kurz je koncipovaný tak, že to, co mě pomohlo, a dneska si to fakt jako užívám a vlastně jsem hrozně vděčná za to, že ty 4 děti mám. A i, že mám 4. Jo. Vlastně Klobouk dolů. někdo říká, tyjo, jak to, jak já jsem mám 2 a jsem úplně hotová. Tak to já jsem byla taky úplně hotová, ale teď to zvládám s takovou lehkostí, radostí a vím, že existují cesty, které já jsem jako vyzkoušela sama na sobě, jak vlastně se zazdrojovat a jak to těžké období pro někoho, nebo úplně ne tak jednoduchý, možná náročný období, ale krásný období, jak ho vlastně prožít v lehkosti a s radostí. Takže zvu všechny maminky do kurzu, který toho mají plný kecky, který by chtěli načerpat nějakou inspiraci, co třeba se dá dělat pro to, aby to změnili a z toho přežívání měli čas krásně prožitý. Super. Mně už přijde jenom jako super to, že ty ženy mají možnost jít do nějakého kurzu a tam, to je jako teda moje představa, a že tam jako mají tu možnost sdílet třeba, hele, není to úplně jednoduchý, jako doma s těma dětma všechno zmanagovat a ty nároky dneska jako na ty maminky jsou obrovský, jo, ta maminka prostě musí jako být nejlepší učitelka a všechno možný a myslím si, že Právě, že nemusí. Nemusí. Já myslím, že nemusí a že to je hodně o tom v tom, že my si myslíme, že právě musíme být všechno tohleto, nejlepší maminka, nejlepší učitelka, nejlepší kuchařka, jo, jako všechno. Jo, samozřejmě je to fajn, když to je, ale to takový to, že něco jakoby musím, už to je tlak a Víš, a mně přijde, já ten tvůj kurz vnímám tak, že je jako super, že já tam můžu přijít a právě jako říct, hele, já třeba to tak nezvládám, jak bych chtěla. Až někdo mi řekne, hele, ty nemusíš být dokonalá. A že někdy jenom jakoby to sdílení potom jako hodně může pomoct. A samozřejmě já nevím, jaký ty máš ty svoje metody na to dál podpůrně. No, určitě to sdílení jako je skvělý a v minulých kurzech, které byly vlastně podobným směrem zaměřený, tak už i ta skupina, když se povede a ty maminky jsou podobně naladěný, tak oni už se jako dokážou si sdílet spolu a vlastně pomáhají si navzájem. Jo, takže to samozřejmě může nastat a to je ideální. No. Super. Já koukám, že jsem tady adept na všechny kurzy. Tak a Jani, pojď nás pozvat do tvého kurzu. Já doufám, že budeme mít spojení. Vidím, že cestuješ. Já to nevzdávám, do poslední chvíle se budu snažit, abyste mě slyšeli. A můj kurz, a jsem moc ráda, děkuji za tu příležitost, že tady tak můžu být mezi takovýma skvělýma nápadama. A můj kurz je Sprich mit a zaměřuje se na mírně pokročilé ženy. Původně jsem myslela na ženy, ale zjistila jsem, že zajímá i muže, a kteří chtějí hovořit německy. Je to v tom názvu, abys promluvila se mnou nebo spolu s ostatními. Často se zbytečně zdržujeme přemýšlením o gramatice, nebo nás naopak zdržují nějaké okolnosti, které teď máme v životě. Pojďme se jednoduše podívat na to, aby se dostala k co největší praxi za nejkratší čas. Cílem toho kurzu, který já chystám, je vlastně ti umožnit v tom spoustě těch informací, vzít tu jednu důležitou, která by ti neměla uniknout a tu s tebou procvičit. Bude to třeba o výslovnosti, která ti může dodat víc sebevědomí, protože docela chápu, že v cizím jazyce, když se poslouchám, tak si s ním fakt jako divně a komicky, ale jak se jinak přesto dostat, než že budeš mluvit. A já ti budu ukazovat, co ti to bude ujednodušovat, ať už třeba nějaké pomůcky, anebo to zkrátka společně budeme dělat. To je asi to nejjednodušší, co vám můžu nabídnout. Vlastně na tom není žádný zázrak. Je to jenom ten prostor 4 týdnů, kdy tě povedu a kdy budeš moc mluvit. A věřím, že sama už znáš tolik věcí, že jenom potřebuješ je procvičovat. Mírně pokročila, ta už si jenom myslí, že neví. A já bych ti chtěla ukázat, že víš a že umíš. To je super. Takže moc krásně jako zvu vás na Sprich mit a
a je pro mě hodně cenná i zpětná vazba Wunschzettel, který mám nachystaný, takzvaný. Je to takový lísteček přání, který průběžně budeš dostávat, a abych věděla, abychom zůstali napojení v tom tématu, co vlastně chceš procvičovat. Ještě jednou srdečně zvu na Sprichmit 2024. Já věřím, že se z toho časem stane větší projekt. Mám tam prostě vizi, že vás chci časem propojovat i s lidmi, kteří hovoří v němčině, ale začněme nejdřív tak trošku bezpečně, abyste neměli pocit, že teď se bojím mluvit před někým pokročilejším nebo tak podobně. Začněme se mnou, já tam budu od toho jako podpora, abyste se maximálně za 4 týdny rozmluvili. Fantastický, děkuji moc. A mně přijde už ten tvůj název, jakože jako jasný, Sprich mit, prostě pojď se Je to rozmluvit. A ještě jenom si chci zeptat, ta úroveň je teda, ty říkáš mírně pokročilý, takže je to třeba B1 nebo Ano, ano, B1 až B2, dejme až tomu. B2, tak to bych si přála. Jo, je to tak, je to zamýšleno takto, protože myslím si, že některá témata, jako je právě Aussprache, se projíždí celkem rychlíkem na tom začátku, ať je to jakýkoliv kurz, a občas i ti, kteří mají větší slovní zásobu, se neodváží mluvit kvůli té výslovnosti, což je mi strašně líto. Tak a ještě Zuzka se chce něco zeptat? Já bych se ani chtěla zeptat, jestli je to i pro muže, protože můj manžel je adept určitě. Ano, já jsem zjistila, že právě mi reagují muži na to, jak o tom mluvím. Tak si říkám, jo, tak já si tvořím ideální zákaznici tam někde a ve to jinak, takže cítíte se fakt, že to je otevřené pro ty, kteří chtějí takhle si potrénovat. Může jim to pomoct v práci, třeba zrovna teď potřebují lépe rozumět šéfovi, tak... Super, takže pro muže i pro ženy. Děkuji moc, Jani, za krásné představení tvého kurzu. Děkuji vám, ostatním ženám, kteří jste přišli a že tady dáváte možnost ostatním naskočit do vašich úžasných kurzů zdarma. A ty kurzy začínají v březnu, na začátku března, ale neváhejte už teď se připravit, protože není čas ztrácet čas. Tak jo, já se loučím a odkazy na všechny kurzy ještě dalších účastníků, kteří se mnou naskočili do Kickstartu, tak budou tady pod videem. Ne všichni se dneska mohli zúčastnit tohoto zvacího videa, takže všechny pozvánky na tyto online kurzy budou v prvním komentáři tady pod videem. Tak jo, mějte krásný den.